Hezký dobrý den, právě teď začíná Česká tajenka, tedy zábavná soutěžní hra televize Barrandov. No a my se za chvilku pustíme do samotné hry, tedy do hádání tajenek, ale je zde třeba oznámit aktuální výši jackpotu. Tedy dnes se hraje o 34 320 korun českých. Kdybyste byli ve studiu, je o motivaci postaráno. No ale ve studiu mám dvě soutěžící a já bych je nyní velice rád představil. Jako první bych rád přivítal paní Alču, která minule zvítězila. Kolik že jste získala peněz? Já si vás vyzkouším. 4060 korun. Naprosto přesně. Teď vám píšu první jedničku. Doufejme, že další jedničky na vaše česko-tajenkovské vysvědčení budou následovat. Povídejte, odkud jste, co děláte a co vás baví. Povídejte. Z Květný mezi Svitavama a Poličkou, je to malá dědinka, bydlím na samotě u lesa, mám doma 8 koček. Váš nejoblíbenější film? Čekám na samotě u lesa? No taky, anebo Postřižený a takový tyhle ty starší filmy. Ta klasika, staré, dobré české komedie. Ano. Koníčky? Stavění puclí, četba, domácí práce, ruční práce, šití, pletení. Toho je poměrně dost. Čtení. Ty pucle, se k ním vrátím. No. Jsou i takové 3D, že stavíte prostorové obrazy. Už jste něco takového zkoušela? Ty jsem ještě neskoušela ty 3Dčka. Dobře, a jaký typ vás baví? Jestli jsou to třeba budovy, města, anebo všechno. Zapadající slunce? Ale vesměs teda kočičky na puclích. No. Kočičky. Hmm. A kolik těch dílků nejvíc jste složila? 5000. 5000, to jste dělala tak 2 roky, ne? Kolik? Rok necelý. No, tak to bych dal tak 10 let. Dobře, děkuji a se vám daří v České tajence. A vítám Zuzku, která je zde poprvé v premiéře. Dobrý den. Zuzko, vy jste odkud? Já jsem z Prahy, z Prahy 4 konkrétně a asi vás zajímá, co dělám. Jak to víte? Takže to zajímá. Takže teďka, zajímá mě to, co děláte. Takže teďka nedělám nic. Ne, jsem na mateřské dovolené, takže no, tak dělám vlastně všechno. Počkejte, dělám úplně všechno, nevyspím tak, se. Přesně tak, bez kávy nežiju. Ano. No, ale tak jinak mám dvě dcery teda, jednu starší 5letou Kristýnku a teďka 5měsíční Sofínku. Tak to je radostí, no, to je, si určitě užíváte. Kde jste pracovala předtím, to mě teď zajímá. No, bylo to peněžnictví. Jo, takže nějaká banka? Ano, nějaká. Něco v tom, tak jste přehazovala peníze vidlemi, nebo jste úspěšně investovala svým klientům? No, prostě bankovnictví, neřešme to. Koníčky, vím, že teď na prvním místě rodina je jednoznačně, ale co předtím? Nějaký sport, co bylo? No, od každého něco, já u ničeho moc dlouho nevydržím, ale tak spíš relax jako při sportu, ale zkoušela jsem třeba saxofon, hru na kytaru a tak. Vy jste zkoušela, máte na to plíce? Utáhnete ten saxofon? No, musela jsem si dát pořádně roztáhnout ty plíce, aby to šlo samo. No, nejenom plíce, ale on ten nátisk je důležitý tak, na saxofon. No, přesně tak, to je vlastně to nejdůležitější. Abyste trefila ten plátek si správně připravit. Přesně tak, no. Ale měla jsem dobrého učitele, takže to šlo samo. A vydala jste tón? Nakonec vydala. No, prosím pěkně, umíte něco zahrát na saxofon? Umím. Škoda, že ho nemáte tady, to bych vás k tomu přímo donutil. Zuzko, 100 bodů za jedno písmenko, 800 pro samohlásky a 2000 za uhodnutí tajenky. Říkám to vám, protože Alča už to zná, tak minule zvítězila. Tak se snažte, ať tady favoritka papírová z vás má tak trochu vítr. Pojďme se my ovšem bavit, mám tím na mysli vás u televizních obrazovek a taky mě tak trošku. Hlavní téma pro první soutěžní část, citáty o tajemství. Zuzko, začínat budete vy. Hodně citátů nám naši předkové zanechali o tajemství, či spíše o tom, jak se obtížně uchovává. Například Benjamin Franklin se domníval, že udržet tajemství mezi 3 osobami je možné pouze v jediném případě. Zuzko, je to vaše. Takže T jako Tomáš, S jako Soňa, R jako Radek, M jako máma, N jako Nataša, B jako babička. 1000 bodů. Mm-hmm. Takže A jako Aleš, E jako Eliška, Y. L jako láska. Můžu hádat? Chce hádat Alča. Zuzko, co vy na to? Potřebuji mrknu, vaše rozhodnutí. Mrknu, přečtěte si to, máte na to 5 vteřin. Hádáte nebo ne? Tak ne.
Ne, je to jasné, děkuju. Já jsem to na vás viděl, tak jsem to musel za vás hned rozhodnout. Vy jste se netvářila. Alču, je to tedy vaše. Citáty o tajemství. Hodně citátů nám naši předkové zanechali o tajemství, či spíše o tom, jak obtížně se uchovává. Například Benjamin Franklin se domníval, že udržet tajemství mezi třemi osobami je možné v jednom jediném případě. Čtěte! Alespoň dvě osoby musí být už na pravdě boží. No tedy výborně, to se vám podařilo. Rázem získáváte nádherné body, dostáváte se do vedení a ještě hádáte tajenku. Citáty o tajemství, v tomto tématu pokračujeme. Voltaire si myslel, že problémy s uchováním tajemství má především, dámy odpustí, slabé pohlaví. Můžete. A Alena, E Eva, O Olina, I Ivana, Y. Zuzka to má zpátky. Velká šance. Mm. Máte 1900 bodů. Žet žena. N nos. M jako máma. No. T Tomáš. S Simona. V Václav. Co dál? Dáme K. Jako Karel. Je tam. Je. Jako. Jan, jako Jana. Můžu hádat? A chce hrát vaše soupeřka, Alčano. To je mi kvapík. Zuzko, opět máte 5 vteřin na rozhodování. Prosím, čtěte tajenku. Čekejte. Tak chci slyšet, ano nebo ne? Je to jasné? Ne. Vy mi to protahujete, já musím být nekompromisní, nezlobte se na mě. Alčo, čtete vy. Citáty o tajemství, tak zní hlavní téma této soutěžní části. Voltaire si myslel, že problémy s uchováním tajemství má především slabé pohlaví. Čtěte. Žena umí zachovat jenom jedno tajemství, a to svůj věk. Krásná tajenka a navíc velmi dobře přečtená. To znamená, že body teď utíkají na vaše bodové konto česko-tajenkovské. Alčo, máte 7800 bodů po první části po 4 minutách. Zuzko, vy jste se nenechala zahambit. 4100 bodů. Body tady máte. To znamená, ten boj ještě není prohraný ani vyhraný. Zkrátka a dobře, čeká nás ještě velmi zajímavé klání tady u nás v české tajence. Před chvilkou jsme zahájili českou tajenku, máme za sebou první téma, další následuje a čekají nás dvě tajenky a také 4 soutěžní minuty a já nabízím další téma a to téma zní Emil Zátopek. Alčo, budete začínat vy. Legendární atlet předváděl mistrovské výkony i na oválech, které špičkovým výkonům zrovna nepřáli. Jdeme na to. M jako máma. Ale to snad ne, Zuzko. To je šance pro vás. Dobře, tak to je jako táta. S jako Simona. R jako Radek. 800 bodů. A Alena. E Emil. I Ivan. Jedno jediné. V Václav. Ano. O. Jako Olda. Olda, ano. Ypsilon. K jako kůň. D jako Dáša. Můžu hádat? Chce hádat Alča. Mám se to hádá s nulou zatím, tak jsem zvědav, jak to dopadne. Zuzko, otázka je jednoduchá a je na vás. Hádáte? Ne, přenechám. Přenecháte? No, dobře tedy. Prostor máte vy, Alčo. Hlavní téma Emil Zátopek. A teď to zásadní, jak zní zadání. Legendární atlet předváděl mistrovské výkony i na oválech, které špičkovým výkonům zrovna nepřáli. Alčo, prosím, čtěte tajenku právě teď. Světový rekord zaběhl na škváře ve Staré Boleslavi.
Naprosto přesně. Vy jste mistryně toho hádání, vám se to daří. Ano, je to tak. Můžeme pokračovat dál, opět hlavní téma Emil Zátopek. Natahuje ovšem teď Zuzana a máte to všechno v rukou. Emil Zátopek v Boleslavi zaběhl jako první atlet na světě 20 kilometrů pod jednu hodinu. Hádejte. Mm-hmm. Tak H jako hodina. 3300 bodů, víte, jak jste mohla začínat? No, Alča. A jako Alena. E jako Eva, O jako Olina, I jako Ivana, K jako Karel, J jako Jan. Mm-hmm. To tam zrovna není. A... Zuzko, máte to zpět. Mm-hmm. Takže N jako Nataša, D jako Dan, P jako prase, Řet jako řádek. L. Luboš. Dobře. Ch jako Choroš. Eš jako Šimon. Co tam dáte? Prosím, písmeno. Ano, takže S. L. Simona. Ne. To jsem začínal. Dobře. Alčo! Prosím písmeno. No, musím být stejný. M jako máma. Ne. Ne. Zuzko, opět vy. Minuta, mm-hmm. necelá. Mm-hmm. T jako Tomáš. Důležité písmeno. Co dál? Můžu hádat? Je to tady zase další drama. Tak jsem zvědav. Máte poslední šanci to zvrátit, Zuzko. Jo, já to zkusím. Zkusíte to. No, premiéra. Poprvé. No tak to jsem zvědav. Emil Zátopek. Emil Zátopek v Boleslavi zaběhl jako první atlet na světě 20 kilometrů pod jednu hodinu. Zuzko, asi budete rozhodovat tím posledním čtením s největší pravděpodobností. Prosím, čtěte. Dalších 13 let tento výkon nikdo nepřekonal. Je to dobře. Jak to tedy nakonec dopadlo celkově? Ve druhé části jste, Zuzko, zvítězila. 7700 bodů. Alčovi 4700, ale jak to nakonec dopadlo celkově? Zde jsou výsledky. Zuzka 11800, Alča 12500. Jste vítězkou první části, postupujete do dnešního finále. Gratuluju. Děkuju. Ale gratuluju oběma, protože to byl opravdu nádherný a, jak se říká, koukatelný souboj. Před námi je mezihra, připraveny jsou tři ceny pro naše dvě soutěžící. Nabízím hospodský kvíz od společnosti Aldi, dále roční předplatné časopisu v Interview a do třetice kniha Taková byla 90. léta. Zkusím pětku. Dobře, pětka je vaše. Roční předplatné konečně se zadařilo. Zuzko, dejte tam něco. Tak jedničku zkusíme. Jedničku, dobře. No ale teď se daří hospodský kvíz. A k tomu navíc máte čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. To je cena útěchy, ta je určená speciálně pro vás. Děkuji. Zuzko, bylo to těsné. Tak je mi to líto, tak až holčička o půl roku povyroste, tak si na nás zase udělejte čas. Co vy na to? Tak my přijdeme. Budeme se moc těšit, mějte se hezky. Díky vám za výborné soutěžení. Naschledanou. Naschledanou. Stále sledujete Českou tajinku a my pokračujeme dál. Čeká nás druhé soutěžní kolo. Doufám, že jste stále v zajetí České tajenky. Jestliže přicházíte právě teď, připomínám, zahajujeme druhé soutěžní kolo. To znamená, že hledáme druhou dnešní finalistku. Připomínám jackpot, ten má hodnotu 34 320 korun českých. Milé dámy, já vás vítám ve studiu. Hezký dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já se vás teď hezky proklepnu a představím. Začnu třeba u vás. Paní Jiřino, odkud jste přijela, co děláte, jak se máte a co vás baví? To vždycky chci vědět na začátku. Takže přijela jsem z Příbrami, jsem právnička, pracuji tady v Praze na Krajském úřadu Středočeského kraje na legislativně právním odboru. Víme úplně všechno, ještě nám řekněte číslo kanceláře. To bych dost nerada. A co tam tak asi jako řešíte obecně? Já obecně... Zastupujete kraj? No, zastupujeme kraj, ale já se specializuji na odvolací řízení ve věcech zákona na... o svobodném přístupu k informacím.
Teda to je neskutečná věc, ale už vám asi rozumím, co děláte. A na veřejné zakázky. Ale dneska veřejné zakázky, no tak to je asi terno. Mohli bychom se když tak nějak dohodnout, kdybych potřeboval nějakou zakázku. Budete se divit, ale ve fázi, kdy už se to spustí, to žádné terno není. Pak už se s tím manipulovat nedá. Byla to ironie, pochopitelně. Vím, že dneska je těch ano, legislativních hodně se o tom povídá, postupů. Ale není to pravda. Opravdu ne? Spoustu věcí si o tom lidi představují, jak se s tím dá manipulovat, a ono to tak jednoduché není. Ono je to hodně legislativně svázané. Aha, tomu věřím. Ono to možná, jak je to svázané, může být i nevýhodou. Třeba pro ty, kteří nabízí určitou cenu do nějakého výběrového řízení. Leckdy to nevýhoda je i pro toho zadavatele. Takže dneska, když by si chtěl odnést krabici vína, takže nic. No, od nás úřadu určitě ne. Dobře, tam už vlastně jedna šla, že jo? Ta nešla na úřad. Nebo šla, no to je, nebudeme to pitvat, vaše koníčky na závěr. Hlavně hudba, především vážná, vážnou ano. Hudbu tedy miluji. Literatura, divadlo a sport už dneska jenom pasivně tedy. Protože... Ale i tak vážná hudba mě baví, jedno jméno? Jedno jméno vám nedám. Já miluji romantismus jednoznačně a vůbec 19. století. Mm-hmm. Dvořák, Smetana, i ten Čajkovský, ale můžu i třeba to starší období jako Beethoven. To mi stačí, děkuju. To jste snad první, kdo mi řekl, že má rád vážnou muziku. Vítám vás tady, ať se vám daří v České tajence. Děkuji. A ať ta dnešní Česká tajenka není vážná. Báro, vítám i vás. Dobrý den. Dobrý den. A vy jste odkud? Já jsem z Prahy. Vy jste z Prahy, cesta krátká, blízká. Ano, blízká. Co děláte, kde pracujete? Baví vás vaše práce? Já jsem zatím ještě nepracuju. Studentka? Ano. Dobře, co studujete? Já se musím dát na všechno, nezlobte se na mě. Já jsem dostudovala medicínu. Je, paní doktorka. Je, a koho budete léčit? Jaký je váš obor? Nejspíš budu léčit převážně muže. Aha. Budu urolog. Aha, dobře. To i já vás možná budu obtěžovat tím, že budu ťukat na vaše dveře ve vaší ordinaci. Přijďte. Čeká nás to asi všechny. Záleží na našem životním stylu. Dobře, tak. Takže se chystáte na svou velmi náročnou praxi, je to tak? Ano. Stíháte koníčky? Protože studium medicíny bylo asi velmi náročné. Knihy, medicína, nebo počkejte, co tam je? Anatomie, to bylo nejhorší? Tam byl nejvíc toho učení. Asi. Nejvíc toho učení. Tam spousta latinských názvů. Řekněte mi něco latinsky, třeba. Něco, pojmenujte. Takový hezký je plexus pampeniformis. Plexus pampeniformis. Plexus. A co to je, prosím? To je něco cevní, z toho cevní, ano, cevní. Dobře. Takže už asi vím, kde mám plexuse pampeniformise hledat. Dobře. Vaše koníčky? Sport. Snažím se. Knížky, filmy, nějaký ruční práce. Tak vás tady vítám, paní doktorko. No dneska máme úžasné druhé soutěžní kolo, tak se do toho pojďme pustit. Barvy na kolejích. Takže právnička a doktorka jdou proti sobě. No těším se na to, to bude stát za to. Začíná Bára. Lokomotiva Pomeranč byla dieslová s elektrickým přenosem výkonu. To asi není úplně váš obor, tedy medicína, ale vy si s tím poradíte. Já vám věřím, obě dvě dámy. Jdeme na to. K jako Karel. L jako Lída. M jako maminka. S jako Simona. T jako Tamara. Máte 800 bodů. A jako Anna. O jako Olina. E, Eva. Mm-hmm. Prosím písmeno, Báro. I jako Iveta? Ano, je to tak. Já bych chtěla hádat. A chce hádat Jiřinka. Tedy, Báro, vaše rozhodnutí budu prosit. Zkuste se rozhodnout a přečtěte si to. Nebudu hádat. Nebudete. Děkuju za tu rychlost. Je to tedy vaše. Barvy na kolejích. Čtu zadání. Lokomotiva Pomeranč byla dieslová s elektrickým přenosem výkonu. Typicky ženské téma. Pojďte na to. Svou přezdívku získala díky oranžovému nátěru. To se vám podařilo, je to tak, ano. Pokračujeme dál opět barvy na kolejích. Jiřka je na tahu. Nejvíce barev měla parní lokomotiva 477 z ČKD, které se neřeklo jinak než papoušek. Můžete. A jako Anna.
E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, N jako Nina, V jako Václav, L jako Lída, M jako Marie, B jako Božena, Y. Prosím, písmeno. Žet jako Žaneta. Dobře. P jako Petr. R jako Řehoř. S jako Simona. T jako Tamara. Můžu hádat? Jako a chce hádat Radek. Bára. Chce jo, hádat jsem... Bára. Ptám se vás, Jiřinko, jestli budete hádat vy ano nebo ne. Budu hádat já. Necháte si to. No, máme spoustu času, tak já vám teda přečtu zadání. Dámy, můžete klidně zpomalit pro další soutěžní část. Hlavní téma barvy na kolejích, ale teď to zadání. Nejvíce barev měla parní lokomotiva 477 z ČKD, které se neřeklo jinak než papoušek. Jiřka nám čte tajenku, prosím. Byla velmi pestrá, převažovala modrá s červenou. Je to dobře. Body získáváte. No pěkně jsme se rozjeli. Ještě pořád minutu bychom mohli hádat tajenky, ale vy už tady nemáte, co bychom dělali, milé dámy. Mohli bychom si recitovat nějaké básně nebo vzpomínat, nebudeme. Budeme se věnovat tomu, jak to dopadlo. Báro, zatím 2100 bodů. Škoda tam toho jednoho úkroku, pak toho skvěle využila paní Jiřinka 9900 bodů. Tak pojďme se věnovat tomuto rychlému soutěžení i dál. Stále sledujete českou tajenku. Tohle je druhé kolo a čeká nás za chvilku druhá soutěžní čtyřminutovka. Česká tajenka, druhé soutěžní kolo a zároveň poslední téma, které nabízím těmto dvěma soutěžícím, které jsou nyní proti sobě v tomto studiu. Téma obsah. Začínat budete vy, Jiřko, tak zadání speciálně pro vás. Americký literát a humorista James Tarbr nevěřil v posmrtný život, ale v jedné věci měl jasno. Můžete. N jako Nina, S jako Simona, T jako Tamara, máte. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, J jako Jana, D jako Dana, U jako Uršula, V jako Věra. Tentokrát je Bára může. Z jako Zuzana, M jako maminka, P jako pes. Já bych chtěla hádat. Zase chce hádat Jiřka. Teda, nemáte to jednoduché, Báro. Co se rozjedete, tak už sem přijde Jiřka. Tedy, otázka na vás. Hádáte, anebo nehádáte? Budu hádat. Budete. Dobře, díky moc. Jdeme na to, hlavní téma obsah. Americký literát a humorista James Tarbr nevěřil v posmrtný život, ale v jedné věci měl jasno. Bára čte tajenku. Znám dost psů a jen málo lidí, kteří se dostanou do nebe. Je to tak, perfektně. Skórujete, tak to má být. Pokračujeme dál v tomto tématu, hlavní téma obsah. Báro, teď se koncentrujte vy. Jin Hill, americký spisovatel, je autorem dalšího citátu obsah. Můžete. A jako Anna, E jako Eva, I jako Ivana, P jako pes, O jako Olina. Písmeno. U jako Uršula. Je tam. K jako Karel. Ano. L jako Lída. D jako Dana. Hř jako Řeřicha. Z jako Zuzana. M jako maminka. Maminka. N jako Nána.
T jako Tamara, Z, Žet jako žito. Správně. Chtěla bych hádat. Opět se do toho chce pouštět Jiřka. Báro, vy se teď musíte rozhodnout, jestli budete hádat vy, anebo vaše soupeřka. Budu hádat. Budete. Díky za vaše rychlé, efektivní rozhodnutí, ať získáte nějaké ty body. No a teď jde do tuhého, teď se rozhoduje díky tomuto hádání. Hlavní téma je obsah. Jean Hill, americký spisovatel, je autorem dalšího citátu obsah. Báro, je to vaše. Prosím. Ten, kdo řekl, že štěstí se nedá koupit, zapomněl na štěňata. Krásný citát a velmi dobře přečtený. Vody jsou vaše. Teď vám to šlo nádherně. Pořád 40 vteřin, dostatek času na to, abychom ještě hádali, ale my už nemáme, co bychom nabídli. Další tajenky jsou připraveny na finále. Ale jak to dopadlo v této druhé části? Teď se ta štěstěna otočila směrem k vám a vám se dařilo. Ukázala jste, že vám jde česká tajenka. 9600 bodů, velmi dobře. Jiřina 3500. Ale jak to dopadlo celkově? Ty to musíme všechno sečíst a zde jsou výsledky. Bára 11700, Jiřka 13400. Gratuluji vám, jste vítězkou. Děkuju. A za chvilku se potkáme ve finále. Před námi je mezera a já se teď podívám na tři ceny, které jsou pro obě soutěžící připraveny. Tedy nabízím hospodský kvíz od společnosti Alby, dále roční předplatné časopisu Interview a do třetice kniha Taková byla 90. léta. Čtyřku. Číslo 4, a co tam máte? Roční předplatné, gratuluji vám. A teď musí trefit dobře Bára. A já vám věřím a vy to tam dáte. Co chcete? Já bych chtěla kvíz. Máte ho, ale kde? Na pětce. Na pětce? No je naby. Pětka. Prázdné pole, ale nebojte se, s prázdnou neodcházíte. Mám pro vás tuto cenu útěchy. Čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, prosím. Děkuju. Děkuji za skvělou náladu, kterou jste donesla do české tajenky. Děkuji za výborné soutěžení a za půl roku to stihnete. Ano. To už bude asi nějaká praxe, to už budete pracovat, to už budete hodně vytížena. Udělám si čas. Budeme moc rádi. Ještě jednou děkujeme, mějte se skvěle. Děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Stále sledujete českou tajenku a já se těším, protože před námi je finále. Česká tajenka a finále právě teď v tomto okamžiku. Pohodlně se usaďte, za chvilku se dozvíte, kdo že bude dnešním vítězem a kdo se pokusí získat dnešní jackpot. Ten má jen tak mimochodem hodnotu 34 320 korun českých. Připomínám ještě jednu důležitou věc. Dámy, body, které získáte právě teď v tomto finále, tak s vámi poputují do směnárny a tam se rozhoduje, kolik získáte peněz a kolik pak bude ta závěrečná hodina matematiky nabízet korun českých v rámci všech variant a možností, které jsou k dispozici v rámci té poslední hry o jackpot. Posledních pár okamžiků, máte nějaké přání? Ne. No máte jedno přání, chci zvítězit. No. Máte talisman? Nemám. Nemáte, věříte? Doufáte? Doufám, že by to mohlo vyjít. Děkuju pěkně. Já musím mířit tady na jeden talisman, paní Alenky. Vy tady něco máte. Máte tady takovou malou keramickou kočičku. Je to tak? No. Tak ta vám má přinést štěstí. Snad jo. Můžu se jí dotknout? Jo, určitě. Můžu, zase určitě a bude štěstí. A bude třeba štěstí, takže prosím vás, podívejte se, tahle kočička by měla přinést štěstí tady Alence. Tak už jsme se na ní podívali, tak já vám zase schovám váš talisman. Tak se do toho rovnou můžeme pustit. Všechno známe, ale neznáme ještě první téma tohoto finále a to téma zní Ece Homo Homolka. Jak by naložil Homolka v podání Josefa Šebánka s lidmi, aby poznali krásu lesa? Začínáte vy, jdeme na to. Kakarel. No. Ale, Jiřko, máte velkou šanci. T jako Tamara. N jako Nina. V jako Věra. 800 bodů. Y. A jako Alena. Ano. E jako Eva. J jako Jana. Jena. B jako Božena, H jako Chrudoš, Eš jako Šimon, O jako Olina,
H jako Helena, L jako Lída. Budu hádat. Chce hádat Alča. Co vy na to, Jirko? Ptám se vás, přečtěte si to a řekněte mi, jestli se do toho pustíte vy, ano nebo ne. Nebudete hádat. Nebudu. Dobře, je to tedy na vás. Vy potřebujete nutně body a já vám přečtu ještě zadání. Jak tedy zní hlavní téma? Ecce homo homolka. To je to první velké téma, ale teď. Jak by naložil homolka v podání Josefa Šebánka s lidmi, aby poznali krásu lesa? Čtěte. Já bych to sem nahnal všechno a povinně. Naprosto přesně. Body získáváte, gratuluji. Posouváme se dál, další finálový krok před námi a také další tajenka. Homolka starší obhajuje před manželkou opilého syna. Hraje ho František Husák. Je to vaše? A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, U jako Uršula, T jako Tamara, N jako Nina, M jako Marie, Eš jako Šimon, V jako Věra, D jako Dana, K jako Karel, B jako Božena, L jako Lída, S jako Simona. Co dál? Můžu hádat? Chce hádat Alča, ta to vyřešila za nás, za všechny, Jirko. Já budu hádat. Nakonec budete hádat. Vy jste neviděla písmenko, tak budete hádat. No tak dobře, je to tady vaše. Tedy Ecce homo homolka, to je hlavní finálové téma pro tento okamžik a zde je tajenka. Homolka starší obhajuje před manželkou opilého syna, kterého hraje František Husák. Čtěte. Mámo, neštvi mě, kluk se nalil, tak se vyspí a budem vidět. Je to dobře. Body získáváte a musím říct, že tohle finále je napínavé a dramatické. Ostatně už to vaše první písmeno. Jak jste to zkusila a tam je smůla. Bohužel to nevyšlo, ale přesto jste získala 2400 bodů. Šikovná soupeřka se toho chytila a získala celkem 9000 bodů. Finále jsme rozehráli a my můžeme pokračovat dál. No, myslím si, že se můžeme těšit na další krásné soutěžní česko-tajenkovské minuty. Pokračuje toto velké finále, napínavé a dramatické a s krásným dalším tématem. Verich a kostlivci. Jesko, připravte se vy, protože teď to zadání bude pro vás, protože vy začínáte. S dovolením ho přečtu. Jan Verich vypráví Miroslavu Horníčkovi svůj sen o kostlivcích a vysvětluje mu, proč mají problém s výslovností. Pojďte na to. N jako Nina, T jako Tamara, S jako Simona, K jako Karel, A jako Alena, výborně. E jako Eva, O jako Olina, L jako Lída, I jako Ivana, V jako Věra, C jako Cyril, P jako Pavel, R jako Roman, Ž jako Žaneta, Ř jako Řehoř, Y, M jako Marie, U jako Uršula. Kdybychom nebyli ve finále, řeknu, kam spěcháte. Ale velmi dobře, chválím vás. Verich a kostlivci, to je hlavní téma. Teď to zadání pro tuto speciální tajenku. Jan Verich vypráví Miroslavu Horníčkovi svůj sen o kostlivcích a vysvětluje mu, proč mají problém s výslovností. Přečtěte mi vaši tajenku, za kterou už máte připsané body. Paní Jirko. Kostlivec nemůže říci P, protože nemá pisky. Nádherný, něžný humor pana Vericha. Můžeme pokračovat dál. Opět Verich a kostlivci. Alčo, teď je to na vás. Na druhé straně to, že nemůže vyslovit P, má i své výhody. Pojďte. K Karel, D Dana, S Simona, A Alena.
Jo, já vlastně si máte 500 dvorů. T, Tamara. Mm-hmm. Teď máte 800 dvorů. A, Alena. O, Olina. I, Ivana. P, Petr. L, Lída. R, Romana. J, Jana. E, Eva. Ž, Žaneta. N, Nina. Mm-hmm. B, Václav. A C, Cyril. Máte to tam? Já jsem čekal, že se ozve paní Jiřina. Vy jste ta specialistka, to já bych ráda hádala. A teď jste mlčela, nechala jste soupeřku dohrát. Čím to? No, já jsem si nebyla jistá tím tvarem té češtiny. No tak neříkejte mi, že jsme vás teď tak trošku nachytali na hruškách. Já vím, že Jan Werich to často používal, že používal lidovou mluvu, ano. Ale nechtěla už jsem riskovat. To jste udělala dobře a děkuji za to vysvětlení. I když vlastně nachytal jsem vás na hruškách jenom proto, že se vás na to ptám. Jinak jste jako soupeřka takticky mlčela, nechala jste hru elegantně dohrát. Velmi dobře. Alčo, body jste získala. Jsou tam Wericha kostlivci, to je to hlavní téma, které jsme hádali. No a teď ta samotná tajenka. Na druhé straně to, že nemůže vyslovit P, má také své výhody. A teď mi to krásně přečtěte. Alčo, prosím. Proto žádný kostlivec není sprostej. Přesně. Kostky jsou vrženy, body jsou rozdány, známe výsledky. Alča v té druhé části celkem 5200 bodů. Jeska 5600 v té druhé části těsné vítězství. Ale nás zajímá, jak to dopadlo celkově. Pojďme se na to podívat. Alča 7600 díky tomu prvnímu písmenku. Hned na začátku finále. To bylo blbý, no. Musím říci, že teď vám to štěstíčko úplně nepřál. On to říkají fotbalisti, ale děkuju za to slovo. Nevadí, to je rád, to je žádná tragédie. Přesně. Jirko, ale vás budeme oslavovat, vám budeme gratulovat. Vy jste vítězkou téhle české tajenky. Gratuluji 14600 bodů. To je váš dnešní bodový zisk. A s těmito body za chvilku postoupíte do směnárny. Ale před námi je mezihra, tedy 5 polí, 2x nic, ale také 3 ceny. Jaké? Ponorný mixer Senkor od společnosti Kika. Následuje roční předplatné časopisu Instinct. A pak zde mám ještě voucher v hodnotě 4000 korun od cestovní kanceláře Kentlaky a cestopis Kuba od nakladatelství Jota. Já bych chtěla ten voucher a zkusím čtyřku. A víte, že jsem myslel, že dáte čtyřku? Nevím, proč mě to napadlo. Dobře, pojďme se pát se na té čtyřce. A je, tak nás to oba dva napadlo velice špatně. Kde byl ten voucher? Vouchera? Na jedničce. Ano, na jedničce, dvojka, roční předplatné a ponorný mixer, trojka a nic, číslo 4 a číslo 5. Ale nás to nerozhází. Vy teď obzvlášť potřebujete klid a musíte se koncentrovat, vás čeká směnárna. Takže je teď to vás jenom nechám... hra. Ano, je to hra. Děkuju, že to říkáte, ale teď vás stejně nechám vydechnout. Já mám tady s Alčou nějaké to vyřizování. Alčo, bojovala jste statečně, ale za tento bojovný výkon v té dnešní české tajence máte cenu útěchy a tu je čtvrtletní předplatný časopisu Sedmička, prosím. Děkuji. No a pak tady mám ještě jednu. To by se teď ve vaší přítomnosti nemělo říkat, jednu obálkovou metodu, i když to není výběrové řízení. V této obálce je vaše výhra. Prosím, minule, když jste zvítězila v české tajence, jste získala 4000 a k tomu 60 korun a ty vám pochopitelně musím dát. Bez nich byste odsud nemohla odejít. Užila jste si to? No to víte, že jo. Tak to jsme rádi. Zkuste přijít za půl roku. Přijdu. Mějte se moc hezky. Nasledanou a děkujeme. Prosím. Před námi je směnárna a také závěrečná hra o jackpot. A tak mě napadá, kdybyste chtěli být tady u nás v české tajence, stačí proto udělat jednu jedinou jednoduchou věc. Podívejte se na internetovou adresu www.barandov.tv. Tam si najdete odkaz na českou tajenku. Tam naleznete také přihlašovací formulář sem k nám. Pak je to velice jednoduché. Formulář vyplníte, odešlete a pak už jenom čekáte, kdy se na vás dostane pořadí, abyste si mohli zasoutěžit přímo v tomto našem studiu české tajenky. Tak doufám, že se brzy přímo tady společně setkáme. Ale teď se už prosím připravte, za chvilku nás čeká směnárna a také si zahrajeme o jackpot. Před námi je závěrečná část téhle české tajenky, směnárna a pak si také zahrajeme o jackpot.
Jiřinko, vy pravidelně sledujete Českou tajenku? Ano, já sice se nemohu dívat, když se vysílá v tom vysílacím čase. No logicky čase. Jste v pracovní jsem době. Jsem v práci nebo na cestě domů, ale ty pořady si nahrávám a pak si je pouštím. A sleduju v podstatě všechny. Tak to jsme velice rádi, děkujeme za vaši přízeň, kterou nám jednoznačně věnujete, ale přece jenom 100 vteřin, 10 soutěžních otázek. Za jednu správnou odpověď máte 1460 korun, protože jste získala 14 600 bodů a v každém slově je jedno písmeno již odhaleno. Můžeme? Můžeme. Přeji vám štěstí, ať se vám daří. Děkuju. Začíná směnárna. Otázka číslo 1. Měsíc básníků. Luna. Perfektní, dobře. Dvojka. Pojezd tanku. Pásy. Super. Trojka. Kopec na hlavě. Drdol. No, vám to jde krásně. Čtyřka. Dílo obřích rozměrů. Kolos. Nemám, co bych dodal. Zatím bezchybně. Pětka. Japonský ministrom. Bonsai. Mm-hmm. Pojďme na šestku. Severská pláň. Tundra. Ano, je to tak, je to dobře. Velmi, velmi dobře. Kozácký bič. Máte nahráno, sedmá otázka. 50 vteřin. Nic mě nenapadá. Nahajka. To bych asi taky nevěděl. To už jsem slyšela, ale rozumím, já ne. Jsem vzpomněla. Dřívější název pro ředitele. Direktor. Ano. Otázka předposlední, devátá. Indický panovník. Maharaja. Uh-huh. A otázka desátá, poslední. Já se vrátím, vyhrožoval v prvním díle. 19 vteřin. Máte čas, přemýšlejte, 14 vteřin. Já se vrátím, vyhrožoval v prvním díle. Ne, nenapadá mě. Rakouský silák ho hrál. Terminátor, tam jsme mířili. Tak to mě nenapadlo. Kam jste to chtěla poslat? Já jsem furt pátrala v české klasice. Vidíte, my jsme celosvětoví. Tedy, Jiřko, byla jste velmi šikovná. 8 správných odpovědí a ve směnárně jste získala 11 680 korun. Gratuluji. Děkuji. Pojďme se teď podívat na tu závěrečnou hru o jackpot. 34 320 korun, to je ta modla, ke které budeme všichni směřovat, zvláště vy, to je hodnota jackpotu. Další pole, které vám v rámci té poslední hry nabízím, je vaše výhra plus 50%. Když se trefíte sem, získáváte 17 520 korun českých. Pole třetí, to je vaše výhra, tedy 11 680 korun. Pole čtvrté, vaše výhra minus 50%, to je 5 840 korun českých. A pole závěrečné, poslední, které teď představím, je to bankrot a to je nula. Když se sem trefíte, jistě víte, co to znamená. Ale svět nekončí, i kdybychom trefili bankrot. Posílíme, když tak jackpot. Chtěl jsem to říct, já říkáte to vy, děkuji za tuhle myšlenku, tu sportovní. Tak když nemůžeš, tak přidej víc, tak kam to přidáte? Začal jsem se čtyřkou, tak s ní i skončím. Dobře, je to vaše čtyři. Volba. Prosím, označme číslo 4. Nezlobte se na mě, ale jako kdybychom to přivolali. Kde byl jackpot? Víte, že byl hned vedle? Jackpot 34 320 korun je pro tento okamžik minulostí. Dámy a pánové, nový jackpot pro českou tajenku je nádherný. Je to 46 000 korun. A na závěr mám pro vás dobrou zprávu, Jiřinko. Dnes jste byla výborná. Věřím, že i v příštím díle, pokud přijdete, budete aspirovat na ty mety nejvyšší, to znamená na vítězství, a budete mít šanci si zahrát o tento jackpot, který jste právě teď sama sobě navýšila. Co vy na to? Já jsem hráč, já přijdu. Já se na vás budu moc těšit. I když je tam ta nula, ten bankrot, ale jak říkám, je to hra. Život není jenom o penězích. Ano. Pojďme to vzít přes tu poslední otázku, jak to říkal ten Terminátor.
já se vrátím. A se mnou přijde zákon. A to už zase říkal někdo. Ale to bylo přesně to, co mi proběhlo hlavou. Děkuji pěkně. Akorát jsem říkala, to nemá v pokračování. Ale my máme pokračování, my se potkáme v příští České tajence. Děkuji za výbornou hru. Naschledanou, paní Jiřinko. Naschledanou. S vámi se také loučím. Sice je zde bankrot na závěr, ale ta motivace je zde naprosto jasná. Jackpot se nám navýšil 46 000 korun. O to se bude hrát příště, tak se na to podívejte. Díky, že jste se dívali dnes a naschledanou. Já myslím, že to se mnou flákne normálně tady.